Ahoj, tady je Rajniš a já vás srdečně zdravím a vítám vás u mini čtení. Přišlo mi to, chodilo mi to opakovaně a natočit mini čtení a teď to večer byla taková neodbitná myšlenka, že si říkám, tak proč ne. Tak, já si tady zamíchám sebevědomé kartičky a podíváme se, co v nich je za vzkaz. Já si budu postupně karty obracet. A teď mě napadá, že to světlo je dneska nějaký divný, zkusím si předsvaknout světlo. No jo, tak je to vidět mnohem líp, co? Tak. A ústřední kartou je karta nadbíhání, je karta nějakého toužení, milostného toužení. A milostné toužení, které mi tady chodí jako takový motiv, proč něco dělám. Je tu vzdělaná žena, která právě tím, jaká je, vzbuzuje zájem. Je tady zpráva, vyjádření nějakého muže. A to vyjádření má ukončit nějaké dohady o tom, v jaké fázi vztahu jsme. Už tomu začínám rozumět. Je tu utvrzení v tom, v jakém vztahu jsem, jestli je to vztah přátelský, kamarádský, láskyplný, tady se spíš ukazuje skutečně jakoby partnerské spojení, ale objevuje se to někdo jiný, kdo se začíná dvořit té dámě a jeho skrytým motivem je udělat nějaké obchodní spojení. A ta žena si tu myslí,
proč se asi o mě tak zajímá, připadá mu hezká. Ne, on jako kdyby viděl v té ženě příležitost a ta žena potom dělá s tím mužem rychlý proces. Vlastně ho jako odsekne, protože zjistí, že zneužil její důvěry nebo její slabosti. A pak je tu odpočinek, dovolená. A zajímavé je, že ty všichni tři jsou spolu na té dovolené. Chodí mi, že ten příběh toho namlouvání může být i jako v rodině, matka, otec, syn, kde syn té matce pochlebuje, nebo jí říká, jaký to sluší, nebo jí chválí a matka poté zjistí, proč to vlastně ten syn dělal. A přestože tu je jako jeho odseknutí, tak to není jakože exil, ale pak vlastně se jakoby srovnají všechny ty energie doma. I když mi přijde, že tady jako kdyby byla figura otce, která jako rozsazuje tyhle ty dva od sebe. Je tady snaha někoho separovat. Ono je to už tady ukázané, jo? Ale záleží na tom, jak to máte vy jako nastavené v té své situaci, jestli jste jako rodina, nebo jestli jste v nějakém přátelském kontaktu, jo, v tomhle tom složení. V každém případě mi přijde, že tak, jak se ta situace jeví na začátku zemitá, jak se jeví na začátku komplikovaná ve smyslu těch skrytých motivů, tak pak, jako kdyby přes nápad, jo, on takhle on to myslel, jo, tak tohle, co on sleduje, tak tím se to jako pročistí. Ta žena jako kdyby se sklidnila, protože teď ví a ví, jakou pozici má vůči tomu může zaujmout. Chodíme k tomu vytáhnout kartičku ze zlatého kartopádu. Nemusíš být na výsluní jen ty, poukaž na to dobré v druhých, nech je chvíli slunit. Nepřetahuj se o věci jak malý, nelpi tolik na úspěchu, je-li tvůj, přijde sám, co se pořád strachuješ. A mám ten dojem z těch karet, jo, že vlastně nějaký emotiv bylo v tom, že přece jenom žádal nějakou pozornost. Že jedna věc je, jak si přečteme motivy toho druhého člověka my, aha, tak on mě chtěl jenom využít, to mě jenom pochleboval, ale na druhou stranu on jako kdyby si říkal, jo, o nějakou pozornost. Pojďme si ještě ale vytáhnout jednu kartu na toho druhého. Není zač, poděkuj, pokloň se. Změň svůj postoj, než přijde neštěstí. Nechodí po horách, ale po lidech, než se naděješ, dobré časy jsou pryč, uskuteční svůj potenciál, lepší podmínky přijít nemusí. Vyčisti něco ze své rodiny tím, že se budeš další dobu odříkat. A to mi přijde, že je ta mužská figura tady, to může být nějaký syn nebo strýc nebo někdo z rodiny, kdo má chuť být na výsluní, OK, ale má ještě chuť mít víc, než má, něco si získat tím, co dělá, a teď jako je důležité mu říct ne, ale mně přijde, že to může být na prostém klidu. On to pochopí, stáhne se a vlastně ta energie se urovná, což je vlastně tady ta poslední řádka. Tak takhle odkryly karty. Ale já se budu těšit někdy na viděnou. Třeba v kartovzletu na příští týden. Nevím, kdy ho budu točit. Možná v pátek, možná v neděli uvidím, jak mi to ještě přijde. Pa, pa.